Zdravím lidičky, já jsem Alex a vítám vás u dalšího videa. V tomhle videu bych vás chtěl dneska pozvat na jednu událost. Ale předtím, než vás na něco pozvu, tak vám musím něco oznámit. Jak už asi víte, já teďko na streamu hraju Hearthstone Heroes of Warcraft. A asi ten, kdo asi už ví, tak v Hearthstoneu přišla nová expanze Whisper of the Old Gods. A právě zítra mají víc nový karty z Whisper of the Old Gods. Co jsem se tak dozvěděl, tak jsou ještě otevřeny na amerických serverech, ale na evropský právě přijdou zítra. Whisper of the Old Gods mělo předplatné 50 packů za 49,99 euro. No, asi tak nějak. A to znamená, že zítra si otevřeme 50 pack openings přímo na streamu a já doufám, že konečně chytnu nějaký ty legendárky. Jo, a pokud se někdo předplatil, tak asi ví, že může do toho se dostat k tomu cardback Whisper of the Old Gods. Abych řekl pravdu, moc se na to těším, hlavně na ty super karty. Nejsou tam ty useless karty, které se tam absolutně skoro vůbec nehrají. Ale tak tohle to je spíš v každý expanzi, si myslím. Každopádně chci vás pozvat na zítřejší livestream, který se bude konat v 15:00, takže ve 3 odpoledne. A otevřem si 50 pack openings. Ale to nebude všechno. Zahrajeme si Hearthstone a pak uvidíme. Nebo spíš takhle, budu se vás snažit bavit jako vždycky. Takže doufám, že přijdete na stream a mějte se hezky. Čau.